Přeji vám krásný ráno. Dneska jsem se vydal na Tesák, moje oblíbené místo, hlavně v zimě, protože tady na Tesáku bývá hodně sněhu. Ale dneska tady ještě sníh není, protože ještě do nedávna bylo docela teplo, 24-25 stupňů, teď už se trošku ochladilo, už jsem i více navlečený, ale jel jsem se sem podívat záměrně, protože jsem čekal, že bude trošku zataženo, takže ono je hodně zataženo. No, nebudeme se zdržovat, pojďme se podívat na první fotografii. Protože svítá po 7. hodině, tak toho času moc nebude, takže i uvidíme, jestli budu mít ještě nějaký čas se tady projít, podívat se na vrch a zkusit udělat ještě nějakou fotku. Takže pojďme se podívat na první kompozici. Tak mám tady připravenou první kompozici. Když se podíváte, tak mám nasazený širokouhlý objektiv, ale mám ho zazumovaný na plno, na 50 mm, takže když připočítám mikrofaktor, takže na nějakých 75 mm. A dělám to záměrně, protože nechci fotit jenom, když se na to podíváme na tu fotku, nechci fotit jenom tady tento kopec, i když se mi to tady toto velice líbí, ale já chci vyfotit i tady tento spodek, protože ty kopce, oni jsou takové, jak jsem říkal, lesáci si prostě tady dávají práci hodně velkou, aby to tady vysekali, protože byl tady problém v minulosti s kůrovcem. Takže oni to tady vysekávají a nasazují zase nové. A právě tady tato spodní část je taková hodně hustá, což se mi velice líbí, že tam jsou ty stromy. A ne jenom, že je hustá, ale taky se mi tady líbí tady takové různé linie a i tvary. Tady je jeden trojúhelník a tady je vlastně druhý trojúhelník. A tady vlastně je další nějaký tvar. Takže se mi to líbí, je to takové kompozičně zajímavé. Tak kdybych to položil na ležato, tak by to asi nebylo úplně tak perfektní, protože tady jsou takové kopečky. Já vám to potom ukážu, nebo udlám i nějakou možná fotku. Teďkom tady na vrchu se mi začíná zbarvovat ta obloha, což já tady na to čekám, abych tam dostal něco zajímavého. Udělal jsem pár tady takových fotografií při té modré hodince, kdy ještě nevysvítlo sluníčko. A teď jenom čekám, až se mi to tam zbarví, až tam bude zajímavé. A pokud budu mít štěstí, což si myslím, že asi možná nebudu, protože když se podíváte za mě tady, tak tam je obrovský mrak a ten mi to asi sluníčko nepustí. Takže já jsem očekával, že tady toto budu mít krásně osvícené sluníčkem. A tohle bude pěkně tmavé. Takže budu to muset nechat na editaci a co mi dovolí luminárného. Takže já myslím, že ta fotka je velice jednoduchá, protože tady vůbec nic nevymýšlím. Nedělám žádný nějaký expoziční bracketing ani focus stacking. Jediné, co jsem udělal, takže jsem podexponoval teďkom. Tu poslední fotku jsem podexponoval o žádná celá 7 dolů, protože už mi to začalo tady na vrchu. Už mi tam začalo blikat, že už tam mám přepaly, takže radši jsem podexponoval. Je možné udělat i expoziční bracketing, ale myslím si, že jedna fotka bude stačit. A tak to, co se týče jakože další techniky, tak není potřeba dělat žádný focus stacking. Prostě zaostřil jsem přímo na tu baziliku, na ten kostel, která tam není moc vidět, dřív ještě svítila. Teď už nesvítí, už se šetří. A tady jsem si jistý, že tady toto všecko přicloně v 11 bude krásně ostré. Takže já myslím, že ta fotka nebo ta kompozice je jednoduchá a pokud ta fotka vyšla, tak se na ní můžeme podívat právě teď.
Tak mám tady připravenou další kompozici. Nechci říct, že by to bylo něco úplně superficial. Spíše taková zkouška, jestli to vyjde, protože takhle, když se na to dívám svýma očima, tak se mi to zamlouvá, ale když tady hodím nebo dívám se na zadní display, tak to není úplně ono. Chybí tam hodně světlo, chybí tam toho docela hodně a docela fouká. Takže když se na to podíváme, tak tady vidíte, že tady využívám takovou tady tu cestu, která mi vede tady těmto zadním stromům. Je to takové možná nešikovné, že tady tohle mi zasahuje do tady tohoto stromu, ale kdybych šel doleva, tak prostě bude tady tenhle strom, tady tyhle větve od břízy zasahovat do tohoto stromu, což já zase nechci. A tu břízu jsem tam dal schválně, aby mi tady zaplnilo tady ten prázdný prostor, který tam máme. Takže je to jako docela jednoduchá fotka, využívám tady nějakou linii, ale není to úplně perfektní. Takže nebudeme se to u toho moc zdržovat, zaostřil jsem prostě tady někde, mám to úplně celé zaostřené F11, bez nějakéhokoliv dalších technických úprav, bez expozičního bracketingu a tak dál, protože ta obloha je docela hodně tmavá, není tam sluníčko, takže je to v pohodě, ten dynamický dosah není zase tak velký. Takže pokud ta fotka vyšla, tak se na ní můžeme podívat právě. No, moc daleko jsem se od tadyma nedostal, od toho místa, kde jsem fotil jako první, takže tady využívám toho, co je kolem. A teď jsem si tady našel docela, dejme tomu, zajímavou kompozici z hlediska toho, že tady využívám nějaké linie, které se mi přerušují a podobně, takže se mi to docela zamlouvá. Takhle, když se na to podíváme, tak vidíte, že mám fotoaparát na výšku. A mám tady před sebou asi tak 5 nebo 6 metrů před sebou tady ty dvě břízy, které vypadají velice, velice pěkně, s tím, že už mají tady žluté nějaké listy a vypadá to za mě aspoň velice pěkně. Vidíte, že se mi snažil využít tady takovou diagonálu a tady se mi líbí tady tento strom jehličnatý, který vlastně mi tady tak jde pěkně rovně a tady se mi to vlastně přerušuje tím, že mi to tady diagonálně, takže nemám tam jenom stromy rovně, mám to tam nějaké docela zajímavé linie. Na břízách se mi líbí, ale fakt hodně, s tím, že oni mají docela pěknou zajímavou strukturu a mají tam pěkné kontrasty, takže to vypadá hodně zajímavě, takže to právě chci využít a vytáhnout. Dal jsem tam clonu F8, nemám tam F11, nešel jsem ani níž, já chci, aby tady tyhle dva stromy, které jsou oni jsou za sebou, tak aby byly krásně ostré. A to, co je vzadu, tady už vzadu, tak mě nevadí, že to bude rozostřené. A i to tam chci, aby tam byla lehké rozostření, aby jsme tam do toho zase dostali nějaký tu dynamiku, nějaký ten 3D faktor. Takže aby jsme tam do toho dali tu hloubku, kterou potřebujeme. A velice se mě to zamlouvá s tím, že je takové husté, jsou tam různé barvy, je to tam docela pěkné. Teď hodně docela fouká, teď je ideální stav, kdyby se to dalo vyfotit, ale to nevadí, třeba to vydrží. A myslím si, že by to mohlo být zajímavé s tím, jak jsou tam ty linie diagonálně a trošku mi to přetíná tady ten strom, který vlastně tady mi vzadu trčí. Takže já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Thank you.
Tak a mám tady poslední kompozici dneška. Tady spíš využívám kapradí, které tady úplně nádherné. Tady pěkně se tak výjímá tady přímo přede mnou. A mám tady nějaké stromy, které mi tady stojí. Dělá takový docela zajímavý kontrast, protože tady máme zelené popředí, kapradí, pak tady máme stromy a potom pozadí je takové tmavší. Takže když se na to podíváme, tak můžete vidět, že tady mám vlastně to kapradí, které je takové velké, mohutné, pardon, které je velké, mohutné a dělá mi úplně skvělé to popředí, moc se mi tam líbí to mřížkování a to kapradí je úplně super. Pak tady ty stromy, to má takové pěkné stromořadí, to se mi taky velice zamlouvá, moc se mi to líbí. A potom vzadu tady máme už takové tmavší, jsou tam, je tam taky zase nějaké něco zeleného, nějaké lístky a tak dále, takže super. Tady jsme v části lesa, kde vůbec nefouká, tam na vrchu tam foukalo docela hodně, ale tady nefouká, takže toho využívám. A dostávám tady tohle, že tady toto mám ostré, i toto mám ostré. Zaostřil jsem tady někde, tady na tuto část, takže tohle všechno je pěkně ostré a ty stromy mám tady taky pěkně ostré a to, co je vzadu, to mě vůbec nevadí, že by to mělo být neostré, protože to nepotřebujeme. Důležité jsou tady to popředí a tady ty stromy, které tady dělají docela zajímavou kompozici. Takže tohle je poslední fotografie dneška, nemusím dělat žádný focus taky, nemusím nic. Je to super jednoduchá fotka, takže pokud vyšla, tak se na ní můžeme podívat právě teď. To bylo dnešní focení. Byl jsem se tady spíš podívat, abych se potom zaměřil na podzim, až tady vypukne. Myslím si, že tak do 2 týdnů už by to tady mohlo být pěkně zbarvené, žluté, oranžové, červené a tak dále. Takže by to mohlo vypadat zajímavě. Dneska, nevím, nejsem si úplně jistý s těmi fotkami. Hlavně ty první dvě, nevím. Ale myslím si, že to tady ještě určitě několikrát přijedu. Hlavně se těším v zimě, protože tady vždycky nejvíc sněhu a bývá tady kolem Zlína, tady asi bývá nejvíc sněhu v okolí, takže si myslím, že tady budu jezdit častěji, Tesák, Troják a tady to Bludné a tak dál, Štálková, takže to budu tak nějak měnit. Teď vás trošku zesvětlím, protože jsem se dostal do části lesa, kde to. Takže myslím si, že tady to místo je velice, velice pěkné. Takže dneska už se s vámi musím rozloučit. Mějte se moc pěkně, určitě moc krát vám děkuji za vaši pozornost, dejte mi palec nahoru nebo jakoukoliv interakci, komentáře, napište mi do komentáře ahoj třeba a díky tady tomuto se to může dostat více lidem. Takže moc krát děkuji a mějte se moc pěkně. Čau.